Zdravím vás a vítejte u mého dalšího videa. V tomhle videu vám ukážu způsob, jak si vybudovat zdravé návyky a díky tomu zaručeně dosáhnete svých cílů. Jako velký sportovec vám řeknu jedno velké tajemství. Většina z nás, co cvičí, trénuje, maká na sobě, tak to neděláme kvůli tomu, že nás to baví. Nýbrž to děláme kvůli tomu pocitu po cvičení a vidiny toho, že budeme rychlí, silní, že nebudeme tlustí. Jak říká James Clear v Atomových návycích, nemotivuje vás přímý akt čištění zubů, nýbrž pocit čisté dutiny ústní a vidina toho, že nebudete mít zkažené zuby. Zvyk je železná košile, která nás tvaruje. Musíte si jen zvyknout cvičit každý den a odůvodnit si, že tohle má smysl a mít vidinu cíle. Zároveň vás to musí bavit a musíte mít opravdu stanovený reálný cíl. Chtěl bych zubnout 10 kg za měsíc. Pro tělo je daleko efektivnější cvičit 10 minut každý den než 1 hodinu týdně. Obzvlášť, když prostě furt nestíháte. Je potřeba si na sebe ušít bič. Pojďme na to. Stanovte si časový plán, 30 dní. Bez plánu to prostě nejde. Každý den 10 minut. A naplánujte si to do svého diáře jako pevnou pracovní schůzku. Například v 7 hodin ráno nebo v 8 hodin večer. Když si to totiž nenaplánujete, ten čas vám prostě nezbyde. Takže vemte si teďka diář a do detailu si vše napište. Já počkám. Fakt. I na tebe. Musíte mít motivaci to dělat. Stanovte si, že pokud budete cvičit každý den 10 minut, tak se odměníte oblíbeným jídlem, večeří, výletem. Ta odměna vás skutečně musí motivovat. Vsaďte se svojí ženou nebo mužem, že pokud vynecháte jeden den cvičení, tak mu zaplatíte pokutu. Už jsi dneska cvičil? Ne. Metoda cukr a bič opravdu funguje. Ono vám v hlavě totiž proběhne myšlenka. Opravdu chci platit 500 korun pokutu a vážně se nechci cítit lépe, být zdravý, úspěšný a hubený? Pojďme si to shrnout. Váš čas, pocit po cvičení, vidina cíle, k tomu ušitý bič, kdy máte stanovený trest a odměnu a vše máte pečlivě naplánované. Těchto 6 věcí potřebujete k vytvoření dlouhodobému zvyku. Když něco vynecháte, dělat to nebudete. Zdravý životní styl není o tom, že si zacvičíte 14 dní v roce. Pokud chcete být dlouhodobě zdravý, je potřeba se o své tělo starat pravidelně. Stačí 10 minut denně. Co hodně pomáhá, je o tomhle říct co nejvíce lidem. Výborné jsou na to ženy. Oni vám to totiž sami začnou krásně připomínat. Už si dneska cvičil? Nebo si to napište jako vzkaz na svůj monitor. Večer si zacvič. Ale skutečně to udělejte. Pokud máte nějaký dotaz, tak mi je napište do komentáře. To je v tomto videu vše. Já vám všem držím palce k vytvoření správného zvyku a budu se na vás těšit v dalším videu.